že mohu provázet já, Lenka Růžičková. A pracovně mě najdete pod názvem, pod jménem Lenka Balance, protože právě balance, harmonie, vyrovnanost mě baví už 25 let a v různých oblastech života, nejvíce v pohybu, protože jsem trenér pohybu, vystudovala jsem tanec a tím, aby člověk byl spokojený v těle, aby se cítil dobře ve svém těle, se zabývám opravdu už 25 let z pozice trenéra a hormonalo mi vstoupilo do života. Teď jsem se právě dívala 7. února tohoto roku, takže už to bude za chvilku, když se překlopí rok, tak to už to bude rok. A jsem velmi nadšená, že mohu tady tu spolupráci předávat dál, protože si myslím, že to má smysl, že to má spoustu benefitů a tak si o tom pojďme něco říct. Já se budu snažit, aby to bylo stručné, protože přece jenom je adventní neděle, aby tam zazněly informace, které jsou pro nováčky, které jsou nejdůležitější a které nás zajímají, takže rovnou začnu. Co znamená hormonelo? Jak jsem já mluvila ještě o té vyrovnanosti, o tom balancu, tak právě tohle je to, co mě přitáhlo, protože hormonelo je od slova harmonie a to, co mě opravdu velmi líbí, myšlenka vlastně celé firmy, a také to, že stojí na 4 pilířích a fyzického zdraví, duševního zdraví a finančního zdraví, což právě já třeba jsem do té chvíle nezahrnovala do takové důležitosti a v tom, co jsem předávala dál, ale za ten necelý rok mě velmi došlo, jak mnoho lidí právě strádá tady v té oblasti a líbí se mi, že právě firma Harmonelo pečuje i o tady ten pilíř, o tady tou část a harmonizaci v oblasti prevence, což vidím právě při pohybu, jak je ta prevence nesmírně důležitá, pokud se podcení, tak jak ji to dělá problém. Takže jdeme dál. Vedení firmy Harmonelo Management je Ondřej Nedoma, generální ředitel, výkonná ředitelka Monika Horvátová, obchodní ředitel Michal Karmazín a pan doktor přírodních věd Petr Šávka, na kterém to hodně stojí z té vědecké právě odbornosti a pan doktor práv Lukáš Zrůst. Takže těm to tleskám, protože dělají výbornou práci. Tak laboratoře Harmonelo sídlí v Brně, což je skvělé pro nás, protože to není nikde daleko. Můžeme se z naší České republiky kdekoliv sjet do Brna, podívat se do laboratoře, jak to tam vypadá. Já přiznám se, jsem tam ještě nebyla, ale těším se moc a určitě toho využiji, protože všichni, kteří tam zavítají, tak jsou nadšení z toho, jak mohou vidět takhle zblízka to, jak firma pracuje, na jakých základech a určitě doporučuji si to dopřát. Firma Harmonelo vyrábí individuální probiotika a tekuté suplementační sirupy, což obě dvě tady ty části jsou prostě výborné a mají mnoho benefitů. Individuální probiotika se vyrábí na základě analýzy v laboratoři. Jsou to probiotika na míru přesně pro toho daného člověka, což je prostě unikátní a je to jediná firma v Evropě, která tady toto dokáže. A pan doktor Ryšávka je na to patřičně pyšný, protože zatím stojí obrovský kus práce. No a po vyrobení se dostanou přímo k vám domů a vy je začnete užívat a vaše tělo, váš mikrobiom je nadšen. Takže jdeme dál. Co ovlivňuje střevní mikrobiom? Tak ovlivňuje, bych řekla, úplně celé naše tělo a často si ho vlastně kazíme antibiotickou léčbou a samozřejmě často ta antibiotika jsou důležitá a pomáhají nám zase něčem jiném, ale to tělo potom může právě být v disbalanci a je potřeba mu nějakým způsobem pomoci vrátit ho zpátky. A právě když si narušíme tu rovnováhu v našem těle, tak si zvyšujeme riziko komplikací v běžném životě, což musím říct, z vlastní zkušenosti mě dlouho úplně nedocházelo, až v jakých
všech oblastech vlastně to nás ovlivňuje. Jakých? Vlastně protože je úplně ve všech. Takže nejdřív to tak člověk bere, že se v některých věcích to netýká a potom zjistí, že opravdu ten střed těla, ten lidský mikrobiom, střevní mikrobiom, takže opravdu tam to začíná a je potřeba, když hledáme nějaký problém v těle, tak se podívat tam. Kombinace znečištěného prostředí a nevhodného složení potravin narušuje úroveň rozmanitosti střevního mikrobiomu, což se velmi často podceňuje. Já musím říct z pozice trenéra, že vidím, jak třeba mnozí lidé o sebe pečují, co se týče pohybu, ale zanedbávají se, co se týče stravy, a já jsem mezi ně patřila dlouhá léta. A i když jsem studovala taneční konzervatoř, tak vlastně mi nedocházelo, jak velkou roli hraje výživa a správná strava a vlastně doplňování do těla toho, co to tělo potřebuje. Já říkám teď klientům, že vlastně hormonela tak pohnojí to tělo, tak jak když se hnojí půda, aby dobře rostla, a potom to, co na ní pěstujeme, a nebo květina, aby krásně kvetla. Takže vlastně mně přijde to velmi teď už úplně jasné, že jsem si říkám, jak je možný, že jsem to tak dlouho neviděla. A tak zaplať pánbůh, že na to člověk občas jí třeba někdy pozdě, ale přijde a potom si myslím, že už na to nezapomene, že je potřeba tomu tělu dodávat ty složky ze všech stran a třeba nejenom pohyb, ale i tu výživu. Probiotika na míru. A jak už jsem o nich mluvila, že pan doktor Ryšávka je na ně patřičně hrdý, tak to je prostě opravdu jako top věc, top produkt firmy Harmonalo. A určitě bych to přála každému, aby si mohl toto dopřát, protože je to zase další informace o našem těle, o tom, v jakém stavu právě máme náš mikrobiom, dozvíme se jeho věk, dozvíme se jeho kondici a je to určitě velice dobrá část takové té skládačky toho našeho zdraví. A jak to funguje? Takže nejprve se doma vyplní online dotazník, který by měl být na pár minut v pohodě, bez nějakého navštěvování někde jinde. Prostě můžeme to udělat doma, což je fajn. Stejně tak jako odběr vzorku stolice, kterého se někteří obávají, ale přesně tak je to v pohodlí domova, v soukromí, trvá to chvilku, všechno je to v čistotě, tak aby to bylo prostě co nejpohodlnější. Potom nám kurýr právě ten náš vzorek odešle do laboratoře, kde se provede analýza a analyzují si právě tisíce druhů bakterií a výroba probiotik potom započne na základě laboratorní analýzy a hotová probiotika se zase pošlou zpátky vlastně k nám domů, což chvíli trvá, je to nějaký proces, ještě o tomu budeme mluvit, ale rozhodně se vyplatí si na to počkat, protože je to, každé tělo je individuální, každé tělo to má jinak. A tohle je vlastně to nejvíc, co pro sebe můžeme udělat, co se týče mikrobiomu. Tak, tekutá probiotika jsou velice oblíbená a mají spoustu benefitů. A když se zastavím jenom o té tekutosti, tak nám zvyšují pitný režim, protože mnoho lidí málo pije, i když to už tak hodně je v povědomí, že bychom měli hodně pít a že to tělu prospívá, tak někteří teda zase pijí moc, myslím teď vodu, ale že někteří se zase prolívají natolik, že zase ledviny z toho úplnou radost nemají. Ale myslím si, že tady je vhodné to slovo balanc, je potřeba pít s mírou, ale ti lidé, kteří pijí málo a nemůžou se donutit, voda jim nechutná, tak musím říct, že je skvělé právě, když si oblíbí nějaký sirup, který jim chutná a ředí si ho s vodou, tak potom ten přísun tekutin opravdu je mnohem vyšší. Tak tady je potřeba v tuto chvíli říci,
že bohužel dle současné legislativy, nařízení Komise Evropské unie, není možné popisovat účinky našich doplňků na lidský organismus a mohly by vzbudit dojem zakázaného zdravotního nebo léčebného účinku bylin a přírodních látek, i přesto, že se používají stovky let a pomohly mnoha lidem. Tak tady určitě už každý si udělá sám svůj názor, že byliny opravdu už nám mnohokrát předvedly, jak jsou mocné, jak nám dokáží to tělo ladit a pomáhat mu. A je důležité ale vědět, že bychom neměli překračovat doporučené dávkování. Já myslím, že nejlepší je opravdu poradit se s vaším sponzorem nebo s člověkem, který je tady při vás v hormonalu, který vás do hormonala přivádí nebo přivedl, který vám dá zkušenost jeho vlastní a poradí vám, jak přesně začít, aby z toho nebyly na začátku komplikace a cítili jste se dobře. A je potřeba vědět, že tady není vhodné pro kojící a těhotné ženy a děti do 3 let věku. Samozřejmě taky je to na zkušenosti a zamyšlení každého z nás. Tak, jdeme dál. Portfolio suplementačních sirupů Harmonelo. A řekneme si výhody. A výhody toho, že jsou to sirupy, právě v tom, že jsou tekuté, často chutnají, každý máme tu chuť jinou. Mě na tom baví to, jak každému chutná úplně jiný sirup, že se nedá 100% říct, který někomu bude chutnat a třeba některý méně. Takže je to velice individuální a vždycky mi to překvapí, jak je to různé. Je tam výhoda nízkého glykemického indexu a to je skvělé, to se často lidé na to ptají a mají obavy. Také to, že to není slazeno cukrem, ale stevií, to je výborný benefit. A to, že sirupy obsahují vlákninu, protože pokud té vlákniny máme málo, tak právě to zažívání, ten mikrobiom z toho tu radost nemá. Takže vláknina v nich obsažená nám dělá velice dobře. Také to, že jsou to přírodní sirupy, a to, že jsou synergické, že se můžou mixovat dohromady, na to se taky hodně ze nováčků a z lidí ptá, jestli nevadí, když budou pít ty sirupy ve větších kombinacích, že jestli mají pít jenom jeden, anebo si jich můžou dát třeba 3 dohromady. Takže já vždycky říkám, že je dobré zapojit i tělo, trošku intuici, jak se nám chce, jaký máme pocit, že nás volá ten sirup, i když to teďka možná zní tak hodně ezotericky, ale ano, většinou opravdu to, co máme chuť, to, co nás už tak láká pít, tak potom tomu tělu dělá dobře. A můžeme, ta kombinace nám může jenom prospět, protože každý ten sirup má určité látky, určité složení a vlastně se to synergicky zvyšuje, pokud budeme těch sirupů pít více dohromady, tak každý nám přinese něco a dohromady je to skvělý balíček. Takže toho se nemusíme bát. Výhodou toho, že každý sirup po otevření má odměrku, která nám slouží k tomu, abychom mohli taky vidět, kolik toho sirupu konzumujeme, a je to tak pomocník. A skvělé, že jsou nerozbitné, protože když vám spadnou, tak opravdu se nic nestane, dají se krásně převážet, vozit i sebou na dovolenou, tím, že ty lahve nejsou skleněné, nejsou těžké, tak to je velká výhoda. A potom také, že se rozváží do celé Evropy a že zlepšují pitný režim, tak jak jsem už o tom mluvila. Tady můžete nahlédnout do probiotických kmenů, které jsou vypsané, nebudu takhle zvlášť číst, můžete kouknout na složení sirupů, které jsou velice promyšleně upraveny a vytvořeny tak, aby našim střevům, našemu mikrobiomu udělali opravdu dobře a aby nás opečovali nejlépe, jak mohou. A my si řekneme ke každému tomu sirupu trošku něco víc, jeho výhody a k čemu přispívá. Takže tady ta krásná fialová lahvička, kterou milují, teda musím říct tak, já jsem řekla, že se nedá úplně odhadnout, co komu bude chutnat, ale musím říct, že tady u této většinou platí, že většině lidí chutná a chutná i dětem
a velice často se s ní začíná, protože podporuje naše střeva. Takže pokud byste začínali, nevěděli byste, kterou lahvičku, který sirup, tak si máte vybrat, které Harmonello, tak doporučuji tady to fialové Harmonello Probio, které má všechny ty probiotika, mají rychlé vstřebávání, jsou bez lepku a mléčných složek. A tady probio je bez lepku a mléčných složek a slazenou rozpustnou vlákninou a podporuje pravidelné vyprazňování, posílení čistým inulinem, vytváří přátelské střevní bakterie a má nízký glykemický index, jak už jsem o tom mluvila. Přispívá k normálnímu stavu střevní mikrobioty a k lepšímu a hladšímu průchodnosti střev a zvýšení četnosti stolice a je to takové univerzální probiotikum. A tak, jak jsem už řekla, pokud byste chtěli ještě víc vědět o svém mikrobiomu, můžete si právě pořídit individuální probiotika. Ale pokud vlastně nemáte třeba nějaký akutní problém a chcete to jako prevenci, tak doporučuji probio. Harmonello Bifi je nádherná kombinace a má vysoký obsah bifidobakterií a opravdu pečuje hodně o taková střeva, řekla bych línější, mě napadlo, o střeva, která se nechcou moc vyprazňovat, tak v tomto případě je Bifi ten správný pomocník, napomáhá správnému nastavení mikrobiomu a opět je bez lepku, bez mléčných složek, opět rychle se vstřebává a slazeno vlákninou a z rostliny stévie. A musím říct, že tady tento sirup je velice chuťově dobrý, je takový jako medová konzistence a takový za odměnu, musím říct, protože chutná jak taková sladkost a přitom právě je slazená stéví. Podporuje zvýšení četnosti stolice, tak jak jsem už o tom mluvila, a nízký glykemický index. Tak čemu přispívá? Zvýšení příjmu bifidobakterií a, jak jsem říkala, zlepšení průchodnosti střev. Zvýšení četnosti stolice. Tak. Harmonello Lacto, vysoký obsah laktobacilů, napomáhá správnému nastavení mikrobiomu, opět bez lepku a mléčných složek, slazeno rozpustnou vlákninou, opět ze stévie. A na to se hodně lidé ptají, jak je možné, že ty sirupy jsou sladké. Ne všechny jsou sladké, některé jsou sladší, některé méně sladké, ale právě, že to hodně lidí klame, jestli právě v tom není cukr, tak je to takto. Rostlina stévie krásně sladí, takže nemusíte se obávat. Opět podporuje vyprazňování a produkt je posílen čistým inulinem, zase synergický efekt na přátelské střevní bakterie, nízký glykemický index. K čemu přispívá zvýšení příjmu laktobacilů, normálnímu stavu střevní mikrobioty a lepší a hladší průchodnosti střev. Tak, Vitality. Musím říct můj příběh, jenom úplně v krátkosti. Já, když jsem otevřela první lahev Vitality, tak úplně ne, to bylo pro mě, ale hned můj syn, 14-letý, mi vzala a řekl tak, a toto je úplně pro mě, protože ta mi nejvíc voní, chutná, vyhovuje. Tak, jak jsem řekla, že je to velice individuální a teď už ji mám opravdu zamilovanou a vidím to, co všechno dokáže. Takže sirup opět rychle vstřebatelný, bez lepku, bez mléčných výrobků a slazeno rozpustnou vlákninou opět. A tady tato vitalitka, jak ji říkáme, přispívá k posílení imunitního systému, opět má nízký glykemický index. A přispívá, je to oxidant, antioxidant, přispívající k přirozené obrany schopnosti k našemu imunitnímu systému, takže hodně lidí miluje, protože opravdu dělá nádhernou práci. Čistí, detoxikuje, přispívá k normální hladině cukru v krvi, normálnímu stavu pokožky, funkci střevní mikrobioty, má vitamin C, dodává vitamin C, vitamin C přispívá k normální činnosti nervové soustavy a energetickému metabolismu.
a jak už jsem říkala, detoxikuje a má čistící efekt. Takže doporučuji vyzkoušet. Harmonello Life, to je tady ta nádherná růžová lahvička, která také má své fanoušky a není jich málo, protože dokáže nádherně podporovat střevní mikrobiotu, dodávat energii. Mnoho lidí používá jako takový nakopávač dodávání energie. Je antioxidantovou bombou, vitaminovou bombou a dokáže krásně právě podpořit k tomu, abychom měli energii na to, co potřebujeme, a krásně ladí hormonální systém a má rychlé vstřebávání, je bez lepku mléčných složek, opět je slazena rozpustnou vlákninou a má nízký glykemický index. Tak Harmonello Flexi, musím říct, že tohle je moje oblíbená lahvička, jsem chtěla říct oblíbená Harmonello, protože jak jsem na začátku říkala, tak já jsem trenér pohybu, studovala jsem taneční konzervatoř, kdy klouby, svaly, šlachy, kosti a celé tělo dostalo opravdu velice, velice zabrat. A vlastně Flexi miluju i z vlastní zkušenosti, protože opravdu dodává pohodlí do těla tím, že má obrovské množství kolagenu a hlavně tím, že to je v rozpustné formě, tak se to opravdu dostane tam, kam má. Takže velice doporučuji a i z vlastní zkušenosti. Já právě mívám lekce i pro pohybové lekce i pro seniory a ti si velice chválí, jak se cítí dobře, jaké vnímají výsledky. Takže za mě je to opravdu toto top lahev a velmi ráda ji doporučuji, tak jako ostatně úplně všechny, protože každá z těch lahviček prostě je podporující a skvělá. Takže tady ta Flexi, rychlé vstřebávání, bez lepku mléčných složek, opět připomínám, protože pro některé z nás je to velice důležité, opět slazeno rozpustnou vlákninou, podporuje normální stav kloubů a kostí a nízký glykemický index. K čemu přispívá? Opravdu kosti a klouby velice pečuje. Pečuje o normální funkci dýchací soustavy, normální činnost střevního traktu, normální činnost srdce a hladiny cholesterolu v krvi, normální funkci reprodukčního systému a duševnímu zdraví. Jaká krása. Nádhera. Tak kolostrum, Harmonello kolostrum je další nádherný produkt, který právě také pečuje o naše kosti a svaly a chuťově je zase úplně jiná. Pokud máte rádi sladké, tak tady doporučuji, protože to je také taková lahůdka. Mají rádi děti. A opět má rychlé vstřebávání, bez lepku, a přírodní tekutina, je v ní kurkuma a vitamin K1, K2, vitamin D2 a D3. A přispívá k normální funkci střevní mikrobioty, tak jako úplně každá tady ta lahvička Harmonello. Dodává vitamin D, a přispívá k normální funkci imunitního systému. A vitamin D a K přispívají k udržení, jak už jsem říkala, stavu kostí a svalů, omlazuje nás a aktivně imunizuje. Tak. Harmonello CBD, a někteří říkají černá perla, protože opravdu je to zase v té své kategorii prostě je výjimečná, protože je to přírodní antidepresivum, a podporuje krevní oběh, snižuje hladinu cholesterolu, podporuje střevní bakterie, správné fungování těla a hodně právě opečovává psychiku, nervový a imunitní systém. Hodně oblíbená u maminek, u přetížených lidí a co si budeme povídat, tak těch je opravdu hodně. U vyčerpaných lidí, u lidí, kteří mají hodně velkou zátěž na svoji psychiku. A hlavní výhody opět rychlé vstřebávání,
opět bez lepku a mléčných složek a slazenou rozpustnou vlákninou z kukuřice a šetrné pro zažívání a nízký glykemický index a je přírodní. Takže nádhera, doporučuji vyzkoušet. Harmonol Slim, ta se mi taky hodí velice do mé profese, protože podporuje rychlejší spalování tuku a při jakékoliv fyzické aktivitě podporuje redukci váhy. A ten zrychlení metabolismu je velké téma u lidí, kteří nemohou zhubnout a trápí se tady v této oblasti, tak doporučuji vyzkoušet, pokud je to vaše téma, a snižuje pocit hladu a chuti na nekvalitní potravu. Má zase úplně jinou chuť, takovou nahořklou, hruškovou a velice mnoho obdivovatelů, protože velmi mnoho lidem velice vyhovuje právě třeba tou svojí chutí a konzistencí. Takže je třeba zkoušet, která bude ta pro vás. A hlavní výhodou je bohatý obsah aktivních látek. Můžete kouknout se mnou, je jich tady opravdu mnoho, jako je glukomanán, opuncie mexická, prebiotická vláknina, e-karnitin, zelený čaj, ženšen, chmel, monakonin K, koenzym Q10 a chrom. A opravdu je to opět prostě hvězda tady v tom modrém obalu a doporučuji vyzkoušet. No a Harmonol Green je novinka. Musím říct, že tady já jsem úplně zamilovaná, protože mě nesmírně ladí k mému tělu a přijde mi jako takovým velkým darem z přírody, protože obsahuje 35 fermentovaných druhů ovoce a zeleniny. A opravdu i chuťově je zase jiná, takže pokud třeba nevíte, která lahvička je pro vás, máte to jako prevenci, tak doporučuji zkoušet, měnit, a protože každá má i jinou chuť. Mě velice vyhovuje taková lehčí chuť tady tohoto složení. A takže vám přečtu hlavní výhody. Obsahuje přírodní zdroj chlorofilu, vysoká biologická dostupnost a účinnost aktivních látek, slazenou rozpustnou vlákninou, opět je bez lepku a mléčných složek a má nízký glykemický index a přispívá k celkovému povzbuzení organismu a normální funkci imunitního systému, a také jako očista těla a správné fungování těla, doplnění vitamínů a minerálů. Je to opět antioxidant a uklidnění zažívání a alkalizace organismu, podpora správné peristaltiky střev. Takže pokud jste ještě neměli tady tu novinku firmy Harmonolo, novinku s názvem Green, tak určitě doporučuji, protože já jsem z ní úplně nadšená. A jak už jsem na začátku zmínila, že firma Harmonolo jako jediná firma z Evropy se zabývá individuálními probiotiky, tak jedna varianta je Smart Probio, o které jsme se už trošku bavili, tak si ji ještě trošku přiblížíme. Délka analýzy a výroby je do 6 týdnů, takže trošku si počkáte, do té doby můžete si právě využívat nějakého syrupu, o kterém jsem teď mluvila, a potom už budete mít probiotika přesně pro vás. Počet bakteriálních kmenů je až 35 bakteriálních kmenů, které právě dostanete v těch individuálních probioticích. Síla probiotika je 30 miliard a délka kur je 6 měsíců. No a kdybyste chtěli ještě něco luxusnějšího, tak vlastně toto je taková nejluxusnější řada firmy Harmonolo, která se jmenuje Probione. A tady ta analýza a výroba je malinko delší, protože opravdu je to tak, aby to bylo co nejvíce důkladné a co nejvíce informativní. Je to do 12 týdnů, takže opět můžete do té doby užívat syrupy a potom si nasadit tady ty Harmonolo Probione přesně pro vás. Až 50 bakteriálních kmenů a síla probiotika je 40 miliard a délka kur je 12 měsíců.
A myslím si, že tohle by mohl být i báječný vánoční dárek, když byste nevěděli co, nebo jakékoliv samozřejmě jinou variantu. To mi teď napadlo jenom proto, že opravdu je to jako dárkem pro naše těla. A něco ještě speciálně přesně pro náš mikrobiom, protože opravdu každý jsme úplně jiný. A někdy třeba jenom ta intuice nestačí a je dobré využít tady tu vědeckou možnost. Takže díky za to. Je, konečně mi někdo píše. Teď jsem si všimla, děkuju, protože já jsem se předtím ptala mnohokrát. Teď jsem si teda až všimla, jestli mě slyšíte, vidíte, tak děkuju, že jste zareagovali. Já trošku jsem se bála, jestli mě vidíte, slyšíte. Tak tady bych chtěla právě říct, na to se hodně klientů ptá, i mě jako trenéra, jestli stačí, když budeme dobře vlastně jíst, když budeme jíst zdravě. Tak já myslím, že pokud je člověk opravdu zdravý, nic ho netrápí a dokáže si dodávat pestrou stravu, a dokáže nás o sebe takhle pečovat a opravdu se tomu jako věnovat, a dlouhodobě, nejenom občas, takže proč ne, ale v okamžiku, kdy máme za sebou třeba antibiotika nebo několika tedy antibiotika, řešíme nějaké zdravotní problémy, tak je opravdu velice vhodné podpořit to tělo, když máme tu možnost, pokud už před námi někdo vymyslel takovéto výborné produkty, tak je dobré toho využít a nečekat, že to právě doženeme tou stravou, protože to pan doktor Ryšávka mnohokrát opakoval, že to potom v tom okamžiku už není jaksi úplně možné, protože bychom toho museli z té stravy sníst opravdu velice mnoho. A já třeba sama právě jsem velice vděčná vždycky, když si dávám sirup od firmy Harmonolo, tak to beru s takovou úctou a láskou k vlastnímu tělu. A jak jsem říkala, posílám tam právě do toho takové to hnojení pro mě, abych mohla krásně rozkvést. A přijde mi to, že je to fajn i to tak brát. Tak další vlastně odvětví je to finanční zdraví, o kterém jsem mluvila, že vidím, jak mnoho lidí právě ho má v disbalanci, jak třeba o něm ani nechce mluvit a přijde jim to, že proč a tak. A mně přijde, že to je úplně skvělé, protože to patří vlastně do celkového zdraví a nás jako osobností. A firma Harmonolo platí za doporučení a já vlastně také spoustu věcí dělám zadarmo, dělám proto, že mě to baví a naplňuje, ale kdyby to tak člověk dělal stále, tak by potom neměl z čeho žít, takže mně přijde jako velice dobré dělat věci zadarmo někdy, když to tak člověk cítí, ale za tady tu výměnu energie, za to, když já dávám energii do nějakého projektu, a za něco, za čím si stojím, tak je dobré, když ta energie se vlastně vrací i zpátky. A to právě mám pocit, že to je ten balanc, že takhle je to správně. Takže mně se líbí i marketingový plán firmy Harmonolo, který má 8+1 bonus. A jestli jste tady teď úplný nováčci někteří, tak nemusíte se toho nějak děsit. Ono asi ani za začátku to všechno nebudete chápat, ale věřte mi, že potom postupně vás to začne zajímat a postupně začnete využívat tady ty bonusy a velice, velice rádi. Takže na začátku, abychom mohli vlastně začít tady toho hada od začátku, tak je potřeba vlastně mít registraci právě u firmy Harmonolo. A většinou je to teda ten startovací balíček 60 PV, to je 60 bodů. A je to 3+1, 3 lahvičky, 3 sirupy plus jednu zdarma. A vlastně za to dostanete, pokud budete mít nějak někoho registrovaného pod sebou a budeme se bavit už o bonusech, takže pokud někomu potom doporučíte, právě pokud budete ohodnoceni za doporučení, tak úplně na jeho první 3+1 balíček nebo nějaký další jiný větší balíček, o kterém budu mluvit, bude mít speciální extra bonus ve výši 20%. A potom také dalších 20% za tu 3+1, za ten startovací balíček, což dělá na
pokud já jako Lenka doporučím Marušce, aby zkusila Harmonelo a ta si objedná svůj první balíček startovací 3 plus 1, tak já za to dostanu 40% z bodů, což je těch 60 PV. Jo? A každý ten bod je 26 korun jako 1 euro. A takhle to možná zní složitě, ale potom, když vám to řeknu až do konce, tak si myslím, že se v tom budete lépe orientovat. Tak jdeme dál. Tady můžeme mít další balíček, který uvidíte v systému. Ještě jsem chtěla říct jednu věc. Když člověk se vlastně zaregistruje pod Harmonelo, tak mně přijde skvělá, že vlastně se může přihlásit do svého ofisu, do své kanceláře vlastně na počítači, kde máte všechno úplně tak jako nádherně nachystáno, abyste se v tom orientovali. Dostanete možnost vstoupit do facebookových skupin, kde o vás pečují zase ti lidé, kteří už jsou tam mnohem déle, můžete se ptát. Dostanete možnost právě v tom ofisu se podívat na spoustu přednášek, spoustu kvalifikovaných přednášek, které právě vás začnou potom zajímat čím dál více, jak do toho čím dál více nakouknete. A je tam spoustu výhod, které jako třeba svůj e-shop, dostanete link na svůj e-shop, který můžete potom třeba někomu přeposlat, abyste mohli to představit, ty produkty zase někomu dalšímu. A to je fajn, to si myslím, že je super. No a velikosti balíčku, ten nejmenší jsem říkala, je ten startovací a hnedka potom další je populár, a ten je za 120 PV bodů. A opět je to stejně. Pokud já doporučím Marušce, tak budu z ní mít 20% z těch bodů. A tady, jak vidíte, je právě ocenění až do druhé generace. Pokud já si koupím populár balíček 120 bodů, což je 8 syrupů, platím z toho 6, 2 mám zdarma, tak se dostanu do pozice manažera, což nás bude také zajímat, to jsou pozice, které právě tím můžete získat. A v okamžiku, kdy budu manažer, tak už budu mít ocenění až do druhé generace. Generace jsou vlastně jako ti, co jsou pode mnou. Takže Maruška je moje první generace a když Maruška ještě řekne Janě, hele Janí, tady toto je skvělý, nechtěla by ses ozdravit a ona řekne perfektní, tak já i z té Jany potom dostanu 20%. Což už potom začíná být zajímavé a myslím si, že právě tak, jak jsem řekla, je to ta energie za energii. Tak jdeme dál. Další balíček, který si můžete potom, kterého můžete využít, je VIP za 240 PV bodů a tím se dostanete do pozice bronz. A nebo se do té pozice bronz můžete dostat tím, když si koupíte ty probiotika na míru, Smart Probio, o kterých jsem mluvila, takovou tu nižší řadu, a nebo když si zakoupíte Malam kurz, který je vynikající, můžete se podívat právě do toho ofisu, jak jsem říkala, do té vaší kanceláře, pod vaším registrací a tím už rovnou skočíte do pozice bronz. No a v okamžiku, kdy jste v pozici bronz, tak vás zajímá i ta třetí generace, takže i Maruška, i Jana a i třeba Honza se řekne, že ho budou zajímat Harmonela a nakoupí si 3 plus 1 startovací balíček, tak vy i z Honzy z jeho nákupu dostanete 10%. Tak. Což je fajn, protože třeba vy potom můžete využít právě peněženky v ofisu, což už je taková trošku složitější informace, kam se vám právě tady ty body za tu odměnu vlastně střádají a můžete si z toho nakoupit další produkty pro vás jenom za poštovné za 100 korun. Takže to už potom má velké výhody a je dobré se o to začít zajímat. Další možnost, jakou si můžete objednat v e-shopu balíček je Supreme, takže to je skvělý balíček, 480 bodů. A nebo pokud si zakoupíte právě ty individuální probiotika Probione, tak už rovnou skočíte na pozici Silver. A v tom okamžiku se vám začne počítat i binár, což je takový nekonečný systém binárního stromu a ty ještě pod Maruškou a Honzou a Janou a Honzou,
Když se tam budou další a další lidé, tak vy z nich budete mít 10 až 20%. A tak to bude. Takže je dobré se dostat až do pozice Silver, protože to má skvělý bonus. A ještě pozice Supreme, balíček Supreme je už bez poštovného, takže to je taky další výhoda firmy, kterou dělá. Pokud si objednáváte takhle velký balík, tak je to bez poštovného. Jinak ještě bych možná řekla, jsem si to napsala, abych to nepopletla. Ten nejmenší balíček jsou 4 lahvičky, Populár je 8 lahviček, VIP 240, 240 bodů je 16 lahviček a vždycky jsou k tomu nějaké zdarma, takže třeba 12 lahviček plus 4 zdarma. Ten Supreme, o kterém jsem teď mluvila, tak to je 24 sirupků plus 8 zdarma, což je 32 v balíčku, tak abych to takhle řekla. Tak a skočil nám tam tady další bonus, což je matching bonus. A ten je od gold pozice, tam jsem právě v tomto okamžiku já jsem na gold pozici, která je od 2500 bodů. A ten matching bonus, tak ten vlastně nás hodnotí za to, když dokážeme ty pod námi, ty opečovat vlastně tu skupinu, kterou jsme přivedli k Harmonalu, a když je tam jenom nepřivedeme a nenecháme je tam jenom tak, ale když opravdu ty Marušky, Honzy a Jany dokážeme opečovat tom, že jim vysvětlíme, jak funguje tady ten systém, když jim vysvětlíme, jak, na co to přesně je a co jim to přesně může přinést. A když ti pod námi začnou používat správně binár, tak v tom okamžiku my toho můžeme mít také až do 10. generace ocenění od 30% až do procent, až do 100%. Takže je to o spolupráci s týmem a k tomu Harmonalo velice navádí, nebo ti lidé, kteří jsou pod Harmonalem. A myslím, že to tak je fajn, že aby jsme nebyli jako individuality, ale vlastně tvořili spolupráce. Další bonus je od Platiny, což je 5000 bodů. A je to cash bonus vyplácení 500 euro až do 250 tisíc euro jako finančního ohodnocení. A je to právě od pozice platina. A pokud se prostě dostanete tady do této pozice, tak budete ohodnocení podle toho také, jestli se tam udržíte 2 měsíce, takže když se tam dostanete, dostanete poloviční ohodnocení a když 2 měsíce obhájíte tady tu platinu, tak dostanete potom druhou půlku v těch výších, o kterých jsem mluvila podle vašeho přičinění a vlastně týmové spolupráce. Tak a dalším bonusem je auto, což dává možnost příspěvku 50 euro až 600 euro měsíčně. A auto máme nárok od bronzové pozice, takže i už mnohem dříve, takže když jsme dosáhli bronzové pozice, můžeme si zažádat o auto, jenom jsou tam nějaké podmínky, že auto nesmí být starší 5 let. Dívejte, jak to může krásně vypadat. A vy vlastně jste ohodnoceni za to, že děláte reklamu pro firmu Harmonalo, ale také reklamu sami pro sebe, protože sami tam můžete mít svůj právě polep a vlastně na sebe reklamu, aby vás všichni našli. Tak a posledním vlastně bonusem je Harmonalo Holiday, což je dovolená, a která je už opravdu ve velké spolupráci s týmem. Podívejte se, v roce 2021 bylo takováto skvělá sestava, byla v Mexiku a v roce 2022 v Dominikánské republice už takováto velká sestava lidí a tento rok je plán na zas další nějaký tropický ráj, ale ještě se neví vlastně kam. Tak je to skvělé ocenění práce a někdo má pocit, že se ho to netýká, potom tam s velkou lehkostí dopluje a je to, myslím si, že krásná odměna za to, když se tomu lidi opravdu s nadšením věnují. Tak třeba tam příští rok budete taky. Tak a tady ještě takové shrnutí, 10 důvodů, proč vlastně Harmonalo, abychom si to mohli tak připomenout,
ty hlavní body, protože má vlastně laboratoře v Brně, my se tam můžeme kdykoliv podívat, což je opravdová pecka, takže toho využijte. To, že má ty syrupy, tindalizaci, což je účinek i při průchodu žaludkem, to znamená, že ty bakterie přátelské, které potřebujeme do těch našich střev, do toho mikrobiomu dostat, tak se takzvaně uspí a potom oni projdou žaludkem a nerozežerou je ty žaludeční šťávy, ale projdou až do toho mikrobiomu, přesně tam, kam potřebujeme. A také, že je to, že jsou ty syrupy tekuté, protože to vlastně nemá takhle další firmy, nebo prostě to je velikánská výhoda oproti jiným druhům probiotik. A také, že dokáže firma Harmonolo vlastně individuální probiotika na míru, protože to je opravdu teď velká novinka, nebo už nějakou dobu velká novinka, tak doporučuji využít, protože je to skvělé. No a firma Harmonolo už dostala mnoho ocenění za svou existenci jako top probiotika v Evropské unii za rok 2020. První místo, zlatá medaile, nejlepší produkt na Mezinárodním kongresu zdraví v roce 2022. A dostala to oprávněně, protože opravdu všichni se snaží, aby Harmonolo produkty byly v té nejlepší kvalitě. Další za Probione, nejlepší biotechnologický produkt v Evropské unii v Praze v roce 2020. A první místo pro Harmonolo, zlatá medaile a nejlepší produkt na Mezinárodním kongresu alternativní medicíny v Rumunsku v Bukurešti rok 2022. Tady vidíte fotky a tady vypadá pan doktor Petr Ryšávka opravdu spokojeně. Myslím si, že to je velké zadosti učinění pro něho, protože tomu věnuje velice mnoho energie a elánu a dělá velikou osvětu, opravdu klobouk dolů. A co se týče covidu, což bylo jako velké období, které se dotklo nás všech, tak právě pan doktor Ryšávka o tom hodně mluvil a dal hodně energie do výzkumu, když pacienti právě v fakultní nemocnici Brno užívali probiotika, tak se jim zkrátila s těžkým průběhem covidu po nemocnici až o 5 dnů a byla tam vidět velice ta podpora právě těch probiotik a ta podpora toho mikrobiomu a hlavně to, když člověk preventivně o sebe pečuje, tak právě kam to až nás může posunout, když neřešíme potom až problémy, ale prevenci. No a tady, jak jsem mluvila o tom po registraci, potom, když vstoupíte právě do firmy Harmonolo, tak tam máte spoustu a spoustu možných přednášek a informací, které doporučuji zhlédnout, protože opravdu je tam velice mnoho zajímavých informací a do takového toho, té mandaly toho našeho zdraví informací, které si myslím, že je dobré zaznamenat. A je tady spoustu pořadů, kde pan doktor Ryšávka je ochotný tam přijít a dělat osvětu, tak jak jsem říkala, klobouk dolů, protože teď se v poslední době o tom hodně mluví a je to moc dobře. Takže doporučuji určitě si nějaké pustit a poslechnout. Potom také najdete tady na té adrese horní katalog harmonolo.com produktový katalog pro tablety a počítač, z čehož mělo hodně lidí velikánskou radost, takže doporučuji zhlédnout a využívat. Dále na adrese harmonolo.com a odborné, tak tam právě jsou záznamy z médií, kde můžete se podívat na, tak jak jsem už právě teďka říkala, na mnoho záznamů, mnoho informací. A firma Harmonolo pečuje i o investice, o to vlastně jak o možnost zhodnocení svých financí, takže kdyby vás to zajímalo, tak je tady další adresa na možnost investic. Takže možná to bude právě pro vás. 10 důvodů, proč vlastně Harmonolo, dalších jako odborné vědecké zázemí,
vlastní výzkum, podpora značky, média, odborné články, což opravdu je nutno říct, že v tomto se velice, velice snaží firma Harmonello, aby lidé pochopili, že není možno začínat jenom prostě z hora, třeba z kůže, ale začínat právě od toho našeho mikrobiomu, kde to začíná. A také jako veliká věc je, že za první dva roky vyplatila firma Harmonello členům vlastně 250 milionů korun, což je skvělé, že to i takhle třeba zveřejňují. Pro mě to je dobré vidět, že se snaží právě pečovat i o ten tým, o ty týmy, o to množství lidí, kteří si za ně stoupají. A já musím říct, že z vlastní pozice jako trenéra pohybu mě vlastně hodně lidí oslovovalo, hodně firem oslovovalo, jestli bych neprezentovala jejich produkt. A za těch 25 let vlastně jsem to neudělala, protože mě to tam úplně tak nezarezonovalo. A musím si říct, že Harmonello mě nadchlo a opravdu jsem jako úplně zamilovaná do jejich produktů, protože mi to dává obrovský smysl. Já vždycky říkám právě s mým klientům, že je potřeba neposilovat jenom ty povrchové svaly, aby jsme měli pekáč buchet na břiše a chlapy, bicepsy a tak dál, ale abychom právě měli funkční tělo, abychom měli funkční hluboký stabilizační systém a abychom prostě začali u toho vnitřku, u těch vnitřních hlubokých svalů. A právě firma Harmonello mě s tímto rezonuje úplně maximálně, protože právě, že pečuje o to tělo zevnitř a já velmi vidím, jak nestačí mnohdy ten pohyb a nestačí mnohdy právě třeba jíst potravinové doplňky nebo jídlo, protože se nám to přes to tělo, přes ten mikrobiom, přes ty střeva vlastně nedostane tam, kam potřebujeme, právě do toho těla. A takže já jsem úplně nadšená a jsem vděčná, že jsem mohla dostat tady tu příležitost to poslat dál, protože za mě z pozice pohybu a trenéra je to prostě skvělý pomocník. A i třeba já cvičím i jogu a vedu lidi do meditace, do stavu, kdy právě se cítí dobře, ale často jim to nevydrží dlouho a nedokáží se v tom stavu udržet sami, protože právě ta jejich psychická kondice a hormonální systém v disbalanci právě jim k tomu nenapomáhá. Takže já si myslím, že je skvělé, když právě třeba produkt CBD nám pomáhá udržet psychiku a celkově vlastně ty probiotika nám řeší mikrobiom, kde už dávno je potvrzeno, že se nám tvoří prostě hlavně v našem střevě serotonin, který nám pomáhá k tomu, abychom se cítili dobře. Takže proč toho nevyužít? A já jsem vlastně dala název, teď si to tady přečtu, protože jsem to takhle zapomněla, jak využít příležitosti k radosti a zdraví. A chtěla bych k tomu říct, že právě mnoho lidí nevyužije tu příležitost, že vlastně jako spoustu informací dostane. My jsme si toho tady dnes řekli také hrozně moc, ale vlastně nevyužijí té možnosti. Tak pojďme využít toho, co nám firma Harmonello nabízí, protože to opravdu není málo. A další, co je skvělé, že s firmou Harmonello se kvalifikovalo do klubu milionářů 50+ osob, takže už mnoho nad to. A já myslím, že je super, když člověk má hojnost ve všech oblastech svého života. A i když se o tom vlastně mluví, protože často se z toho dělalo tabu, jako z dalších mnoho témat, mně to přijde fajn. A ozdravených mikrobiomů je stovky tisíc lidí a to je opravdu ke gratulaci. Tak proč Harmonello? Protože pokud jsme uspěli my, tak můžete i vy a společně prostě můžeme. Tohle můžete slyšet od obchodního ředitele Michala Karmazína, kdy velice často to nemůžu, si říkáme jenom my sami. A kdybychom to takhle odtrhli, ty naše strachy a bloky, tak bychom zjistili, že vlastně můžeme,
že můžeme úplně všichni. A to už je úplný závěr našeho povídání. A já jsem se snažila být rychlá, ale i tak, teda to bylo vlastně dlouhé, tady jsem právě koukla, myslela jsem si, že jsem to hnala jak vítr, tak já budu ráda, když mi dáte vědět, jestli vám ty informace k něčemu byly, protože jsem se snažila vyzdvihnout to nejdůležitější. A děkuji vám za pozornost a přeji vám, aby jste byli co nejvíc v radosti a ve zdraví ve všech těch oblastech, právě které jsme si na začátku a během celé té prezentace vyjmenovali. Takže krásný advent a i dny běžné a mějte se moc hezky. Děkuji za pozornost.